Ahoj, tohle jsou Megafakta a dneska si povíme pár zajímavostí o jednom z nejkrásnějších míst v České republice. Národní přírodní památka Pravčická brána je dominantou nejen Českého Švýcarska, ale i celé Evropy. Je to největší skalní most vytvořený přírodní cestou na našem kontinentě. Brána je výsledkem milionů let trvající eroze, která se podepsala na nejméně odolné části skalního masivu, tvořeného pískovci. Její rozpětí 26,5 metru a výšku 16 metrů obdivovalo již několik milionů návštěvníků, včetně slavných osobností, jako je třeba Hans Christian Andersen, který zde byl rovnou dvakrát. Začátky turismu sahají ke konci 18. století, ale teprve až o 100 let později zde byla vybudovaná cesta z Hřenska a stezka z Mezní Louky. V roce 1881 nechal majitel panství kníže Edmund Clary Aldringen postavit zámeček v alpském stylu Sokolí hnízdo. Dělníci z Itálie jej postavili během pouhého roku, což je na svou dobu obdivuhodné. O pár let později bylo na vyhlídkách vybudované zábradlí v rámci bezpečnosti. Poprvé byla brána podrobně geologicky zkoumána až v roce 1977 a až do roku 1980 bylo dokonce možné vstoupit i na samotný most brány. O dva roky později byl vršek brány zpevněn speciální směsí pryskyřice, aby se zpomalila eroze. Na Pravčické bráně je pravidelně prováděn monitoring, který sleduje její vnější teplotu, náklon, míru narušení pískovce, vlhkost a tak dále. Pravčická brána se nachází v první zóně Národního parku České Švýcarsko v nadmořské výšce 447 metrů. A malý tip na závěr. Věděli jste, že můžete navštívit taky malou Pravčickou bránu? Ta je vzdálená jen 5 km vzdušnou čarou. Doufám, že vás video bavilo. Napište mi do komentáře, jestli jste na Pravčický už byli nebo se chystáte, až to bude možný. Díky a vidíme se příště.